si představím na mapě. Tady po tom podeskal, jste to přijeli. No, to jsem mohl zjistili. Ale tu jak jste se dostali? Vy jste špatně zatočili, ne tam, abyste tu někde byli? Vždycky dobře zatočili. Jsme byli po 17. Nerozumím. Tak už se stáří, když jsem 16, já. Vidíš úplně až dolů. Kde je? Když se podívat tam, kde je Ruša, tam. Já jsem se taky díval dolů. Míšo, ty jsi otužilec. Ale se mi zdá, že ti stojí v kluci zima. Ale mně není zima. To není tak vysoko. Ani metr bych měl. Existuje tam ještě ta hospoda? No, ona byla zavřená, ne? My se zde... Ne. Já vím, Michala, jak jsme tu byli poprvé. To není metrolové, prosím, budu vystupovat. Vystupujte po směru jízdy vpravo. Ale ještě od Praží jsme to neslyšeli. Vy říkáte, Kakaři, to je zajímavý, Kakaři všem Čechům říkají Pražáci. Ale pozor, ono to tak není. Já vím, že Pražáky nemáte rádi, ale my jsme jiná odrůda. No, les. On čekal, on tě počkal. Oni se vrátili zase na hradu. Tati, máš na sobě housenku, jo? Nevadí. Fuj, jak leze. Až do pusy. To bylo dobrý nikdy, víš proč? Oni ho nenašli. Husité ho nenašli. No tak před týma 12 lety, jo. Doprava. Jsme v jiném kraji. Jo.
je všechno, jo? Za 40 Kč. No jedno, tak to dáváš na ty památky vlastně, ty 40 Kč, tak to dáváš jako... Takže jedno? No je, mezi poločas. Udržuje, jo. Dobrý si jedno, tady to. A hned.